Tak David, dneska zápas proti Slavii, silný soupeř, ale vyhráli jste 7-2, tak čím to, že to byl nakonec takovýhle debakl? Tak jako výsledek vypadá jednoznačně, ale já myslím, že do půlky zápasu to bylo hodně vyrovnaný nahoru dolů a nám to tam napadalo během těch 3 minut nebo v těch přesilovkách a my jsme se uklidnili a nechci říct, že by to zdali, oni bojovali celý zápas, ale prostě byli jsme dneska úspěšnější v té koncovce, i když tam bylo spoustu šancí furt. No. Mohlo to být ještě víc než těch 7-2, spoustu šancí jste nedali, nemrzí vás to? Tak mrzí, na to se musíme zaměřit, my máme s tím problém celou sezonu. Jakoby dneska jsme měli spoustu šancí a zase polovinu jsme nevyužili, no. Takže na to musíme zapracovat. Davide, ty jsi nejlepší střelec soutěže, dneska další gol, tak jak se cítíš, je to tvoje nejlepší sezona třeba? Tak nejlepší, to můžeme hodnotit až po sezóně, ale teď jsem rád, že mám tolik gólů, nebo že dávám ty góly, ale není to jenom o mě, je to o mojí celý léně, o celém týmu a mám tam Kurio a Kozáka, který fantasticky nahrávají, takže kolikrát mi je blbý, že já jim nevyužiju ty jejich nabídky a na to musím furt jakoby zapracovat, protože dneska jsem tam měl spoustu šancí a neproměnil jsem. Teď dáváte hodně gólů v těch posledních zápasech, je to v podstatě po té reprezentační pauze, co se změnilo? Třeba i ty přesilovky vám pomáhají, že jste víc natrénovali, nebo čím to je? Tak, těžko říct, jako trénovali jsme přesilovky, za to jsme rádi, že teď 3 zápasy vlastně po sobě nám vycházely ty přesilovky a já doufám, že to půjde nahoru. Ale furt je na čem pracovat, furt jakoby, jak říkám, Slávě dneska nebyla horší, ale my jsme prostě využili dneska ty šance. No.